Přátelé, já vás vítám u tohohle top 5 videa, kde si ukážeme, které ze slavných osobností mají nejvíce podobné lidi na světě. Asi někteří z vás si všimli, že několik lidí má své má dvojníky po celém světě. Každý určitě má někde svého dvojníka, kterému je aspoň na 50% podobný. A já jsem pro vás připravil top 5 dvojníků slavných osobností. Pojďme si je hned ukázat. První místo, Arnold Schwarzenegger. Tento dvojník, jako kdyby mu z oka vypadl. Nos, rysy. Připomíná Arnolda za mlada. Druhé místo, Bruce Willis. Ačkoliv tyhle ty lidi jsou trošičku rozdílní, stále se v tom dá vidět Bruce Willis. Třetí místo, George Clooney. George Clooney je známý krasavec, ale jeho dvojník taky není k zahození. Čtvrté místo, Leonardo DiCaprio. Leonardo DiCaprio, který je známý z svého slavného filmu Titanic, tak má taky svého dvojníka. No, co na to říct? Nějaká podoba tam určitě je. Páté místo, Dwayne Johnson. Ano, slavná postava The Rock, která působila ve wrestlingu, má taky svého dvojníka. Tato fotografie byla pořízena při natáčení filmu Krev a pot. No, já nechci nějak panikařit, ale pokud se vám toto video trošičku líbilo a chcete vidět další top 5, tak dejte odběr, dejte like a já se vám budu těšit u dalšího videa. Já jsem Marty a já pro vás připravuju super videa. Tak si mějte pěkně lidi, hezký den a zase u příštího videa se uvidíme. Tak ahoj.